Pokud jste se stejně jako já rozhodli, že už nechcete čekat na to, že vás třeba jen někdo zavolá, vy se otočíte a začne vás totálně bolet za krkem nebo zatuhlý lopatky, já myslím, že každý v trošku pokročilejším věku už to zná, tak pokud se na tom rozhodnete pracovat, stejně jako já, tak určitě bych Kačku doporučil, protože cvičení s ní je skvělý, že budete sami dodržovat všechno, co vám říká, tak uvidíte, jak se to bude skvěle posouvat a budete se cítit líp, pokud možná stejně jako já pojedete v autě a budete se divit, že hlavová opěrka vás najednou jakoby tlačí, protože krk má tendenci jít dozadu a spousta dalších benefitů. A není to jenom o cvičení, je to i o mindsetu, který s Kačkou taky budete řešit, takže za mě jednoznačně doporučuji, kdo se do toho chcete pustit, tak neváhejte a vyzkoušejte to.